tak to mě poser na moje holý záda. Jak se vede? Dobrý je. Tak dort, jo? Doufám, že je dobrý. Ahoj, jak se vede? Ty vol. Dík, že jsi mě pozval na oslavu promoce, skurvenej smrde. Kurva, to je ale dobrý dort, ty vole! To mě posk. Ahoj, jak to jde? Gratuluju. Gratulujeme, Jimmy. Gratuluj semenu. Promiňte, Stefane. Ahoj.